Tady vlastně Avil a severní Barkazal se liší docela podstatně, a to tím, že tady nemáme žádný probíhající konflikt jako v jiných částí Jižního Sudánu, kde ta humanitární situace je samozřejmě hrozná. Na druhou stranu ten region tady je hodně ovlivněný právě tou ekonomickou situací, která se zhoršuje v podstatě po celém Jižním Sudánu, která tady ovlivňuje hlavně ceny na trhu, který se za posledních 6 měsíců zvýšily třeba i trojnásobek. Podporujeme tady místní pastevce, že učíme, jak lépe zpracovat maso, jak lépe zpracovávat mléko, jak poznat nemoci, které mají na svých kravách a tak dále. Dále tady vlastně se snažíme zlepšovat hygienické a výživové návyky lidí. And the other component is animal traction, whereby the ox ploy actually were distributed to the beneficiaries so that they can improve their cultivation, farming cultivation, so that they hand more sagams and more product from their gardens. People in here who know what not to get to come here work. I know you do loan. We could go to your mark. We like in a search ban alone, but the children you know and get you know. People in here who know the heat to be come so ban a shit. Dukan lu bengai tu, kau dukan wal ke wal juai. Walau buku dar buku jaktin ke kau juai. Kakek kau sih lawak apa kupi poli ni deh cewa cewa bernama lu patenu buku sih kau jatin. Without NGOs, we will not actually think that people will actually be in food secure. They will be suffering from food, and that's why we are hiring different NGOs to actually support the government such. Projects like food and then agriculture, like pastoralism and all this.